co stálo u zrodu neobvyklého rituálu létajících indiánů. Byli legendárními učiteli lidstva tajemní obojživelníci z neznámé vodní planety? Nacházejí se v jihoamerických pouštích portréty mimozemšťanů? Přistáli pod sopkou Dempo vetřelci z jiných světů? Pátrejme po odpovědích na tyto vzrušující otazníky a pokusme se poodhalit skrytá tajemství naší planety. V dávné minulosti Zemi údajně navštívili bytosti z kosmu. Lidé se od nich naučili lépe obdělávat pole, rozumět zákonům přírody, ovládat základy matematiky a astronomie a převzali také řadu dalších technických znalostí a dovedností. Stopy těchto vesmírných učitelů jsou roztroušeny v nesčetných legendách a mýtech. El Tachinu a poblíž některých dalších významných archeologických nalezišť na atlantickém pobřeží Mexika předvádějí indiáni prastarý rituál svých předků. Před zraky nadšených turistů se pětice odvážných mužů vyšplhá na téměř 50 metrů vysoký sloup, jehož vrchol je opatřen otáčivou konstrukcí. Doprovázeni podmanivými zvuky flétny a hypnotizujícím rytmem bubínku, se indiáni modlí a vykonávají nezbytný očistný rituál. Po připoutání lanem se čtyři z nich vrhnou do prostoru. Zavěšeni hlavou dolů a s rukama široce roztaženýma, celkem 13krát obletí sloup, než se opět dotknou země. O smyslu tohoto riskantního úkonu se vedou spory. Je zde znázorněna jednota země a kosmu? Sloužil obřad k uctění ptačího božstva, jak napovídá letitá kresba? A nebo mají pravdu legendy, podle nichž tento symbolický sled z výšin připomíná příchod čtyř bohů, kteří přiletěli kdysi dávno z kosmu a v rolích nebeských učitelů předali tehdy ještě notně primitivnímu lidstvu část svých znalostí? Nelze přehlédnout, že v celém Mexiku se setkáváme s až podezřele vysokým množstvím podobných výjevů, představujících létající bohy. Na skalnatých srázech vysoko nad průzračnými vodami Atlantiku se rozkládá hrdá majská pevnost Tulum. Zdá se, jako by vše zde bylo zasvěceno sestupujícímu božstvu. Jeho kamenná zpodobnění nacházíme na čelních stěnách většiny budov a chrámů. Prohlídka jednotlivých skulptur nám vnucuje otázku, co asi přimělo stavitele Tulumu, aby zobrazovali své božstvo zavěšeno v nedůstojné poloze hlavou dolů. Je to snad lakonická připomínka, že Bůh přišel zhora, tedy z kosmu? A proč v jeho těsné blízkosti často zahlédneme jakési neznámé zařízení, připomínající trysky anebo záď rakety? Obdobné výjevy nás často překvapí neobvyklými technickými detaily, které by pro tehdejší kulturu měly být naprosto neznámým pojmem. Je až s podivem, kolik božstev je vybaveno brýlemi a přilbou. Většina soch pověstného boha Tlaloka má ryze moderní výraz a vyvolává spíše představu svářeče než vznešeného reprezentanta nadpřirozených sil.
Mnohé budovy vybudované na Jukatánu ve stylu puk jsou doslova posety kamennými tvářemi dalšího boha deště. Májové ho nazývali Čak. Spod velkých očí, které na nás schlížejí jakoby spod skafandru, vyrůstá mohutný, takřka chobotovitý nos. Proč se Čak pyšní touto neobvyklou ozdobou, není známo. Obdobná symbolika se nevyskytuje u žádného jiného božstva. Již na několika místech v Mexiku byly ale nalezeny sochy a rytiny lidem podobných bytostí s dýchacími trubicemi a zařízeními. Není Čakův chobot ozvěnou podobného vybavení. Nebyla to ve skutečnosti obdoba plynové masky, která nebeskému učiteli umožňovala pobyt v pozemské atmosféře. Zní to šíleně, ale další nálezy nás utvrzují v této odvážné domněnce. V La Ventě je vystaven reliéf neobvyklého vesmírného poutníka. Jeho hlavu chrání helma a ruka obsluhuje řídící páku. Jiné postavy jsou usazeny v oblých vznášedlech připomínajících létající talíře a další se vůbec neliší od současného vzhledu astronautů. Na tomto reliéfu je až neuvěřitelně přesně zachycen pohyb ve stavu bez tíže. Odkud asi získal autor tuto jedinečnou zkušenost, pokud sám neopustil matičku Zemi? Tuto záhadu ještě více umocňují nálezy ve Val Camonice, údolí statisíců zázraků. Proč tato lokalita získala tak podivné jméno, nevíme, stejně jako se nám nepodařilo rozluštit většinu tajemství, která ji obklopují. Na okolních skalních stěnách a balvanech je vyryto více než 300 tisíc prehistorických kreseb. Většinou představují symbolické znaky, zvířata, zbraně a lidi. Několik rytin znázorňuje velmi zvláštní bytosti. Jsou oděny ve skafandrech s přilbami a v rukou svírají zbraně anebo jakési neznámé technické zařízení. Předpokládá se, že jde o symbolické tvory, jimž byly určeny modlitby. Pravěcí lidé ovšem většinou malovali pouze to, co skutečně viděli. A tak lze usoudit, že zde zcela konkrétně stvárnili podobu představitelů neznámé civilizace. Ta možná mohla být onou hledanou spojnicí mezi jednotlivými prehistorickými centry. Podobné kresby tvorů ve skafandrech se totiž vyskytují i na mnoha dalších místech světa. Na skalních prehistorických malbách z Austrálie a Severní Ameriky zřetelně rozeznáváme postavy lidí a zjevně cizích daleko vyšších tvorů s podivně srdcovitým tvarem hlavy, v níž jsou usazeny nepřirozeně obrovské oči. Téměř zcela chybí trup, nohy sahají skoro až pod krk a zdá se, že nemají klouby. Je zvláštní, jak se tento charakteristický rys opakuje i u obrazů, které vznikly v různých časových obdobích a na místech vzdálených od sebe mnohdy i více než 10 000 kilometrů. Na jihu indonéského ostrova Sumatra v malé podzemní jeskyni nedaleko Tergurvangi se zachoval dnes již bohužel nutně zničený portrét cizince z hvězd. Na archivním snímku jsou ale jeho kulaté oči stále patrné, hlava má tvar srdce a chybějící trup nahrazují trubice neobvykle dlouhých nohou bez kloubů. V peruánských pouštích se rýsují až 60 metrů vysoké podobizny takzvaných astronautů. Jejich tvářím v jakoby dovnitř promáčknuté hlavě dominují talířky výrazných očí. Z hrudí vychází technické zařízení, o jehož smyslu nemáme ani tušení. Víme jen, že všichni tito tajemní tvorové jsou si navzájem nesmírně podobní, i když pocházejí z různých koutů světa. A lavina dalších obdobných schod se na nás již valí. Mnohé starověké civilizace spojovaly své nebeské učitele s vodou a považovali je za obojživelníky.
Tvůrcem společnosti Sumeru byl Oanes. Tento tajemný muž byl z růdou napůl člověka, napůl ryba. Africkým dogonům přinesl úžasné vědomosti o kosmu obojživelník Nomo. Staří Egypťané uctívali jako stvořitele vodního boha jménem Nun a u sibirských samojedů nese stejný vodní bůh jméno Num. Neslyšíme zde cinkání tajemných zvonků spřízněnosti? Oanes, Nomo, Nun, Num. Nejde o obměnu jednoho a téhož jména, spojeného s neobvyklou podobou bytostí, které přišly z hvězd a staly se na zemi bohy. Egypťané, Sumerové a afričtí dogoni nebyli jedinými, kdo uctíval obojživelná božstva. V keramice peruánských močiků se dochovaly sošky bytostí s žabí hlavou. V antropologickém muzeu v mexické Chalapě je vystavena socha tohoto obojživelného tvora s ploutvemi místo prstů, o němž si archeologové netroufají ani hádat, koho asi představuje. Na jihu indonéského ostrova Sumatra na rozměrném platu pod majestátní sopkou Dempo se dochovaly pozůstatky historiky blíže nepopsané megalitické civilizace. Doposud bylo objeveno jen několik prazvláštních soch s pitvořícími se obličeji, které stály volně roztroušeny v krajině. Na podrobný průzkum celé lokality se teprve čeká, a tak další konkrétní důkazy vypovídající o životě této společnosti zatím nemáme. Domorodci ale nazývali její příslušníky neznámo proč národem ostrých jazyků a přisuzovali jim kontakty s tajemnými učiteli z vesmíru. Legenda vypráví, že v oněch časech slétli z nebe stvorové, jejichž tvářím dominovaly obrovské, jakoby žabí oči. Tuto podobu snad dobře vystihuje gigantická socha v rýžových polích u vesnice Berlubaj. Původně byla považována za válečníka sedícího na hřbetě slona, ale prohlédneme-li si kámen důkladně, spatříme zcela jiný výjev. Neznámý tvor zaujímá polohu pověstného astronauta Spalenge. Jeho ruce svírají řídící páku. Na zádech i přes značné poškození rozeznáváme jakési zařízení připojené silnou trubicí. Sloužilo k úpravě pozemského vzduchu, a tedy k dýchání, anebo mělo zcela jiný účel. Hlavu skutečně zdobí obrovské žabí oči. Co to znamená? Vévodili tvářím nebeských učitelů neobyčejně velké zřítelnice, anebo takto domorodci znázorňovali brýle či přilbu skafandru, které samozřejmě neznali. Nelze popřít, že historické nálezy na mnoha místech světa vnášejí chaos a zděšení do duše archeologů. Zarputilé setrvávání na názoru, že jde jen o fantastické obrazy mytologických postav, nás vrhá do bludiště, z nějž není úniku. Pokud se neodvážíme připustit, že v mýtech o nebeských učitelích se může ukrývat zrníčko reality. Na jihu západoafrické republiky Mali, v skalnaté oblasti Bandiagara, žijí dogoni. Příslušníci tohoto pozoruhodného kmene jsou většinou analfabety, ale v jejich pověstech jsou již po staletí uchovány tak rozsáhlé a podrobné vědomosti o vesmíru, až to vyráží dech. Dogoni například již od dávnověku zcela spolehlivě rozeznávají hvězdy, planety a satelity planet, což naše moderní civilizace dokáže teprve 200 let. Jsou přesvědčeni, že většina galaxií má tvar spirály, že kosmos se zrodil díky velkému třesku. Všechny tyto poznatky souhlasí se současnými výzkumy.
dají se však zjistit pouze s pomocí moderních přístrojů. Odkud je získali Dogoni? Od bytostí z vesmíru, které dodnes svými tanci v maskách uctívají. Také tato slavnost je zasvěcena nebeským učitelům. Jejich velitelem byl tajuplný tvor jménem Nomo. Na zemi jej vyslal samotný stvořitel, aby zde šířil boží záměry a postaral se o rozvoj lidstva. I když je Nomův příchod obestřen mnoha nejasnostmi, přesto lze v dogonských legendách vystupovat pozoruhodné svědectví. Vesmírná expedice prý vystartovala z planety jménem Potolo. Nomova kosmická loď, které Dogoni říkají Archa, byla vybavena vším potřebným pro dlouhý meziplanetární let. V celkem 60 různých odděleních se nacházel nejen dostatek potravy a energie, ale také zde byly uloženy důležité věci pro technický rozvoj lidstva. Prvními osídlenci Země se staly 4 páry lidí. Tito muži a ženy ale museli cestovat odděleně od posádky. Zdá se, že jejich organismus vyžadoval jiné podmínky než tělesné schránky vesmířanů. Když se Archa přiblížila k naší planetě, stala se načas jejím satelitem. Proč Nomo váhal a nepřistál hned, nevíme. Dogoni ale naprosto přesně popisují pohyb Archy i její nezvyklou rotaci. Rotace kolem vlastní osy naznačuje, že se jednalo spíše o létající talíř než o typ kosmického plavidla, jaké užíváme my. Po dlouhém čekání Archa přistála na místě, kde se dnes nachází jezero Debo. Stopy, které zanechal Nomo po vylodění v půdě, prý připomínaly otisk měděného sandálu. Jako kdyby byl ve skafandru, anebo musel na zemi používat speciální obuv. Pozůstatky Nomovy výpravy a zařízení, umožňující kontakt s odlehlými částmi vesmíru, se prý nacházejí v posvátné jeskyni. Prozkoumat ji se ale dosud nikomu nepodařilo. Přesvědčením o úzkých vztazích s obyvateli jiných planet se setkáváme i u Maorů. Za příslušníky tohoto jednoho z nejpodivuhodnějších národů na světě jsme se vypravili na Nový Zéland. V malebné, podmanivě krásné krajině severního ostrova se nachází Vakarevareva, stělesněné peklo uprostřed ráje. Třpitivé gejzíry a Tyrkisová jezírka se střídají s nebezpečnými bahnitými propastmi. Půda se často chvěje. A dojde-li k výbuchu, pak nastupuje invaze ohně, lávy a sirného dýmu. Před 6 stoletími se zde usadil jeden z maorských kmenů Aravové. Podle mýtů připluli předkové Maorů na Nový Zéland z Havajíky. Všeobecně se soudí, že pod tímto názvem se skrývá stará známá Havaj. Jenže Havajíky může mít i druhý význam. Je to vlastně složenina dvou slov, kterou lze přeložit jako z mléčné dráhy. Znamená to, že původ Maorů máme hledat v hlubinách vesmíru? Maorové vynikajícím způsobem ovládají řezbářství. Jejich domy i lodě jsou bohatě zdobeny soškami bohů, ornamenty a výjevy z mytologie. Většina luštitelů záhad tento druh umění nepovažuje za zajímavý a přitom právě zde nacházíme několik významných odkazů na možný kontakt s jinou civilizací. Většina Maory vyřezávaných figur má totiž pouze 4 prsty. Stejně tolik jich prý měly bytosti, které Maorům předali své dovednosti. Toto jsou nákresy petroglyfů z Havaje. Byly jich nalezeny stovky a dodnes se nepodařilo zjistit, co některé z nich představují. Jsou zde zobrazení lidé, kteří dokázali létat? A co bylo předlohou tohoto podivného zařízení připomínajícího raketoplán?
Petroglyfy vznikly v době, kdy se na Havaji objevili bílí muži s rudými vlasy. Havajané o nich tvrdili, že přišli z Kuaokamoku, z cizí země, která leží v oblasti vzduchu, tedy kdesi ve vesmíru. Na Samoji těmto tajemným bělochům říkali Palagi, což znamená chlapíci z oblohy. Jiná legenda vypráví o příchodu malých tvorů humanoidů. Měli zavalité tělo s poměrně dlouhýma rukama, každá z nich byla ukončena 8 prsty. Legenda byla považována za pouhý produkt fantazie domorodců. Jenže pak byla na Markézách objevena tato prastará podivná socha. Její ruce mají zřetelně 8 prstů a také tělo odpovídá popisu humanoidů. Pověsti o příchodu strážců nebes nacházíme i u kmene Daniů. Zhruba 100 000 příslušníků této etnické skupiny obývá vesnice podél Baliského údolí v samém srdci západního Iriánu. Způsob jejich života se příliš neliší od poměrů v době kamenné. Ale přesto mají Daniové povědomost o některých technických zařízeních. Jejich předkové žili totiž v obrovské jeskyni, kterou na krátký čas navštívili i záhadní bílí muži. Přiletěli z nebe, měli nezvyklé šaty a ovládali spoustu dovedností. K této události došlo daleko dříve, než se ve vnitrozemí Iriánu objevili první bílí cestovatelé. Kým tedy byli oni záhadní cizinci? Odpověď je zřejmě ukrytá právě v oné tajemné jeskyni předků. Po svém odchodu zde totiž neznámí běloši zanechali spoustu svých věcí a Daniové tam nanosili posvátné předměty a rituální potřeby. Vybraní příslušníci jednotlivých vesnic se zde scházejí k rozsáhlým obřadům, které mají přispět k obnově vesmírného pořádku. Odkud se u tak primitivního kmene vzali obavy o osud kosmu, nevíme. Stejně tak neznáme polohu jeskyně předků. Na část území západního Iriánu totiž dosud nevstoupila noha civilizace. A tak si na rozluštění záhady strážců nebes budeme muset ještě počkat. Za jedním z nejvzrušivějších objektů, které údajně pocházejí z kosmu, jsme se vypravili na Bali. Minulost tohoto ostrova bohů a démonů je opředena mnoha otazníky. Podle četných mýtů právě zde docházelo k častým kontaktům s návštěvníky z vesmíru. Obvykle se soudí, že o tyto barvité legendy se postarala bujná fantazie domorodců, jenže po některých setkáních s vesmířany zůstaly dodnes viditelné stopy. Chrámu Panatarach Sasich v Pedengu uctívají věřící něco, co snad bylo součástí mimozemského plavidla. Je to těleso ve tvaru nepravidelného válce dlouhé 186 cm. Podle mínění historiků se jedná o největší buben na světě. Samotní obyvatelé Bali mají ale jiný názor. Tvrdí, že objekt jejich náboženské úcty byl součástí měsíčního vozu, tedy jakéhosi vesmírného korábu, který se zřítil k zemi. I když se jednotlivé zvěsti o celé události v podrobnostech liší, dá se z nich vyčíst, že tu noc se obloha náhle rozzářila neobvyklým světlem. Bylo jasno jako ve dne. Těleso kruhového tvaru prudce slétlo z nebes, chvíli zůstalo stát a rotovalo nad stromy, pak explodovalo a jedna jeho část spadla dolů. Jeden z vesničanů se pokusil trosek dotknout, ale za podivného prskání jisker byl na místě zabit. Jak vyplývá z další části legendy, v Pedengu došlo k havárii kosmické lodi, řízené příslušníky neznámé civilizace. Byly to tvorové vysocí více než 2,5 metru, disponující psychotronickými schopnostmi a ovládající udivující technologie. Když zjistili, že nejsou schopni odlétnout, stali se vůdčími osobnostmi, králi této části ostrova.
Těmto legendárním králům se říkalo sestupující z nebes anebo také slétající z kosmu. Jedním z nich byl i Beda Hulu, což se dá přeložit jako ten, který si sundává hlavu. Ministrem na dvoře krále Beda Hulu byl další vznešený obr, mimozemšťan Kebo Iva. Ten je často přímo spojován s měsíčním vozem, jako kdyby byl jeho velitelem. Legenda Kebo Ivovi připisuje autorství monumentálních skalních reliéfů v nedalekém Jehpulu. Jsou zachovány dodnes, ale jejich význam se nepodařilo rozluštit. Některé postavy jsou sice lehce dešifrovatelné, ale jiné obklopují tajemné znaky anebo předměty, o jejichž významu nemáme ani tušení. Není tento reliéf nezničitelným a lehce objevitelným poselstvím pro případnou záchranou expedici z mateřské planety? Vždyť podobně jednali i pozemští trosečníci na osamělých ostrovech, když do skalních stěn anebo kmenů mohutných stromů ryli svá jména a zprávu o svém osudu. Střední postava reliéfu se pyšní dlouhými ušními boltci s obrovskou náušnicí. Podobným šperkem jsou ozdobeny i hlavy čtyř párů bytostí, které jsou vyryty na válci z Pedengu. Jejich inteligentním, protáhlým tvářím s jemnými nosy vévodí velké, výrazné a na Asiaty nezvykle rovně uložené oči. Nejlepším důkazem existence trosečníků z hvězd by bylo nalezení jejich pozůstatků. Jistou naději v tomto ohledu vzbuzuje tato budova. Nachází se ve vesnici Trunian a domorodci ji pojmenovali Sedm střech. V jejím nitru jsou uchovávány relikvie a socha boha Bata Radde Tonta, jednoho z těch, kteří sestoupili z nebes. Rysy tohoto gigantického mimozemšťana jsou prý zcela odlišné od lidí. Dokázat to je velmi obtížné. Socha je přísně střežena. Cizinci se k ní vůbec nesmějí přiblížit. Prohlédnout si ji mohou jen stálí obyvatelé Trunianu, a to pouze jednou za rok při oslavě říjnového úplňku. Nálezy na Bali nejsou ovšem jedinými náboženskými objekty spojovanými s návštěvou z vesmíru. V posvátných textech hinduistů najdeme mnohé zmínky o podivných létajících strojích hostů z nebes. Některé z nich měly dlouhý válcovitý trup a také na bocích prý byly umístěny menší válce, snad motory anebo nádrže na pohonné hmoty. Jiné připomínaly raketu s dlouhou špičkou. Přesně tuto podobu má svatyně Prambanan na Jávě. Také buddhisté se zřejmě nechali inspirovat dopravními prostředky svých idolů. Samotný Buddha prý k cestám do krajiny osvícení a štěstí, tedy do nebe, používal létající stroj. Na první pohled připomínal zvon anebo překlopenou polokouli se špičatou věžičkou. Již nejstarší buddhistické svatyně byly budovány v tomto podivném tvaru a dodnes jsou uctívány. Někdy přímo můžeme vidět Buddhu, jak sedí v tomto zvláštním vznášedle.
Dokladem toho, že četné chrámy byly stavěny tak, aby připomínaly létající příbytky bohů, je i osmý div světa, svatyně Borobudur na Jávě. Také v její architektuře je zakleto nejedno tajemství naší minulosti. I četné zprávy o návštěvách z vesmíru. Zvony, které zde vidíme, se staly modelem pro stavbu stup neboli chrámů v mnoha zemích. Na Srí Lance, poblíž bývalého hlavního města Anuradhapury, v místech, kde dnes stojí tento skalní chrám, přistál ve 3. století před naším letopočtem mnich Mahinda a přinesl na ostrov buddhismus. Mýtus přímo tvrdí, že mnich přiletěl nahoru Mahintale, kde se náhodou setkal s králem jménem Tisa. Misionářovo vzdušné vozidlo vypadalo prý jako tyto dágoby. Stejnou podobu mají ovšem i některé z létajících talířů pozorovaných v tomto století. Je to všechno jenom náhoda? Na skutečně šokující schodu jsme narazili také v jeho indickém státě Orissa. Jedním z nejuctívanějších bohů je zde Jagannáth. Do jeho proslulého chrámu ve městě Puri se přicházejí poklonit poutníci z celé země, i když se tato prazvláštní božská bytost poněkud vymyká obvyklým postavám hinduistického panteonu. Zdá se, že byl mezi tradiční božstva započten až dodatečně, když si lidé nedokázali přirozeným způsobem vysvětlit některé jeho udivující vlastnosti. Podle legendy Jagannáth přiletěl na zemi spolu se svou sestrou a bratrem. Zde však tato trojice ztratila sílu a musela být do svých létajících vozů, raket, naložena s pomocí lidí. To rozhodně není božská vlastnost. Jednalo se o roboty, kterým došly baterie, anebo oslabení způsobila gravitace země, která byla silnější než na Jagannáthově mateřské planetě. Nelze si nepovšimnout, že mnohé místní chrámy se podobají plavidlům této trojice. A sochy i obrazy podporují teorii o robotech. Jagannáth je obvykle stvárňován s jakýmisi pahýly místo rukou a s tělem připomínajícím stroj. Podobná bytost byla vyfotografována počátkem 90. let v lesích u České Lípy. Inženýr Zdeněk Bufka pořizoval snímek své dcery, aniž tušil, co se ukrývá několik metrů za ní. Bytost má jasné obrysy a její hlava odráží přirozené světlo. Při obrácení snímku vzhůru nohama lze rozeznat jakési zařízení z hlavní držené na hrudi. Vše napovídá tomu, že jde o cosi neznámého, ale naprosto hmotného. Je to další trosečník z vesmíru? Uchvacující věčně zelená pohoří se strmě pnou k sluncem rozpálené obloze. Průzračné, křišťálově čisté vody oceánu omývají malebné zátoky s palmovými háji a romantickými výskami rybářů. Čarokrásná příroda, umocněna neodolatelným půvabem domorodých zvyků, vytváří z tichomoří iluzi posledního ráje a oázy klidu a míru. A přesto, kdesi v dávné minulosti tohoto fascinujícího koutu zeměkoule, se ukrývá děsivě temný stín. Zdá se, že právě zde se odehrávaly dosud nevyjasněné události a docházelo ke kontaktům s jinými světy. V muzeu ostrova Tahiti je vystaveno několik pozoruhodných soch.
Údajně představují jednu z nejpodivuhodnějších osobností polynéské mytologie, Tikiho. Už samotná podstata této nadpřirozené bytosti je opředena šerosvitným hávem tajemství. Část legend považuje Tikiho za pouhý symbol jakési prapůvodní energie, za božského ducha, který stvořil vesmír, zemi a člověka. Jiné mýty tvrdí, že šlo o naprosto konkrétní, i když nepozemskou bytost. Tyto nejasnosti ještě více umocňuje tajemná podoba této postavy. Tiki je vždy stvárňován s nesmírně velkýma očima. Často je lemují kruhy připomínající plavecké brýle. Někdy je hlava v jakési přilbě, anebo nese jiné neobvyklé znaky. Proč byl Tiki spodobňován právě takto, není známo. Stejné brýle se však objevují i u pověstných japonských sošek Dogu. A podobné bytosti zobrazovali domorodci na Vanuatu, Šalamounských ostrovech i původní obyvatelé Austrálie. Obdobný tvor je vyrytý i do svahu hor v těsném sousedství planiny Nazca. Obří postavě se sovýma očima se zde říká astronaut. Poměrně věrné kopie Tikiho se nacházejí na Velikonočním ostrově, především poblíž pověstného Oronga. Zde však tento bůh nese jméno Make Make. Také jeho tváři vévodí obrovské oči uzavřené v přilbě. Legenda vypráví, že tato bytost chodila v stříbrně bílém oděvu připomínajícím nadýchaný obláček. Naprosto stejným poetickým přirovnáním by se dal výstižně popsat i skafandr dnešních astronautů. Není to prazvláštní schoda? Make Make se prý osobně zúčastňoval některých obřadů, což je, jak jistě uznáte, na boha dost neobvyklá vlastnost. O jeho shodné podobě s Tikim vědci vědí. Naprosto utajeno však zůstalo, že Make Make má přesného dvojníka také na ostrově Bali. Ve vesnici Truňan pod svatyní Batara de Tonta nacházíme zvláštní sochy. A jakoby proklatých schod nebylo dost, i zde podle legendy přistál záhadný koráb z vesmíru. Jak tomu všemu máme rozumět? Představují bytosti se sovýma očima a s oděvy připomínajícími skafandr, s nimiž se setkáváme doslova na celém světě, pouze náhodnou schodu představivosti a fantazie? A nebo se jejich autoři nechali inspirovat podobou skutečně žijících tvorů? Stejnou otázku si musíme položit i při pátrání po kořenek dalšího záhadného muzejního exponátu. V Ekvádoru vysoko v horách poblíž tohoto malého nádraží byla nalezena podivuhodná hlava z kamene. Dnes je vystavena v malé expozici místní banky města Guayaquil. Archeologové si s jejím zařazením naprosto nevědí rady. Co má toto hrůzostrašné monstrum představovat? Je to podoba jakéhosi božstva? Zobrazení nám dosud neznámého zvířete? A nebo dokonce děsivá tvář vetřelce z vesmíru? Unikátní nález má vzdálenou obdobu v dodnes používaných rituálních maskách, ale jejich původ je také obestřen neprůhlednou mlhou. Andští indiáni uchovali ve svých legendách množství odkazů ze života svých předků. Tentokrát však jejich mýty tajemně mlčí. Puncem nejasnosti jsou opatřeny i neobvyklé nálezy v některých svatyních na ostrově Bali. V proslaveném chrámu Kebo Edan se konají obřady pod dohledem tajemných symbolů zobrazených na polorozpadlých zdech. Z drolícího se kamene vyrůstají reliéfy neznámých bytostí. Hluboké prázdné oči vévodí široké hlavě posazené na členitém trupu. Jsou to ptáci připomínající sovy? Miniaturní tvorové uzavření ve skafandru? A nebo stvoření se stavbou těla zcela odlišnou od pozemských živočichů? Odpověď nám stále uniká. Jediný vyslovený pokus o vysvětlení se nás pokouší přesvědčit, že takto vypadaly obřadní číše. Ale již první pohled na k tomuto účelu naprosto nevhodný tvar rozmetá tuto chatrnou teorii. Pravdou ovšem je, že právě ve svatyni Kebo Edan byla objevena socha svírající pohár, na němž je vyobrazen stejný motiv.
ale to spíše naznačuje význam těchto záhadných tvorů, kteří byli spodobněni nejen na zdech svatyně, ale také na kultovních předmětech a ve společenství soch bohů. Skutečným rébusem mezi podivnými nálezy je stéla objevená archeologem Raimondem v uchvacujících ruinách chrámu Chevin de Huantar. Skvostný kus dioritu je dnes vystaven v archeologickém muzeu v Limě. Do téměř 2 metry vysoké desky je vyřezáno cosi hrůzného se zvířecí hlavou v hranaté přilbě a s dlouhými drápy na nohou. Bytost je obklopena obludnou změtí nepřehledných tvarů, v nichž jedni vidí hady a vyceněné tesáky a jiní, jako třeba německý inženýr Wolfgang Folkrot, zde rozpoznávají symbolický nákres parního stroje doplněný mytologickou postavou. Tato originální myšlenka možná není tak scestná, jak by se zdálo. Také na jiných exponátech tohoto muzea můžeme totiž pozorovat nepochopitelné technické prvky. Především figurky civilizace močiků přímo oplývají velmi zvláštními ozdobami v podobě záhadných přilbic s miniaturními satelitními anténkami, sluchátky a kupodivu také s ozubeným kolem. Technické prvky zaznamenáváme i na výstroji tajemných postav na více než 2300 let starých tkaninách z Parakasu. Zatímco lidé jsou zde zobrazeni poměrně věrně, tito tvorové svým hranatým tvarem silně připomínají roboty. Navíc jsou vybaveni něčím, co vypadá jako raketové trysky. Umožňovalo toto zařízení, umístěné na zádech, volný pohyb ve vzduchu? A pokoušeli se jej lidé napodobit, jak to naznačují vedlejší figury opatřené křídly? A jak si máme vysvětlit tyto jakoby počítačem narýsované bytosti? I když se v detailech od sebe liší, jejich těla jsou poskládána z naprosto shodných stavebnicových prvků. Každá z těchto bytostí je spíše mechanickým zařízením, strojem, než živým tvorem. Při pohledu na tuto armádu robotů získává punc věrohodnosti jedna tichomořská legenda. Podle ní na pacifické ostrovy zavítal bílý kněz Pa'ao. Doprovázely ho 2 oživlé sochy. Jedna byla vysoká, měla trhavé pohyby a strnulou tvář. Druhá množstvím končetin připomínala hmyz. Při troše fantazie si můžeme představit, že šlo o roboty. Zvlášť, když tato záhadná trojice byla všude považována za hosty z říše vzduchu, tedy z kosmu. V centrální části indonéského ostrova Celebes žijí Toraďové. Členové tohoto národa přísahají, že jejich předkové Puangové přišli na zemi z hlubin vesmíru a měli původně v žilách bílou krev. Ta zčervenala teprve po asimilaci s pozemšťany. Jiné dědictví však přečkalo věky. Především to jsou fascinující obydlí ve tvaru obrovského člunu, postavená na masivních sloupech. Toraďové jim říkají domy prapůvodu. Jejich tvar prý odpovídá podobě kosmických výsadkových plavidel, v nichž před dávnými časy přiletěli předkové Toraďů na naši planetu. Domy jsou ozdobeny řadou tradičních symbolů. Mnohé z nich naznačují spojitost Toraďů s neznámou pravlastí. Zcela nahoře pod střechou umístěné paprsky znázorňují rozpínání kosmu. Pod nimi je většinou kohout, jako prostředník mezi zemí a nebesy. Často se zde vyskytuje i zobrazení neznámého ptáka s dlouhým krkem a chocholkou. Není však známo, stejně jako v případě některých dalších symbolů, co vlastně představuje. A nevědí to ani Toraďové. Žil snad tento pták v jejich kosmické pravlasti? Stará toraďská legenda přináší zajímavou zprávu o železných domech na nebesích. Jejich popis je velmi mlhavý, přesto se z něj dá vyčíst, že se jednalo o obrovské kovové objekty, které se vznášely nad zemí. Pod vedením nejvyššího boha jménem Puang Matua vystavěli tyto vznášející se příbytky první lidé. Jak se zdá, předkové Toraďů ovládali spoustu dovedností, které byly postupem času zapomenuty.
Udivující je i toračská mytologie o zrození kosmu, která v podstatě odpovídá současným vědeckým poznatkům. Vyskytují se v ní hrdinové s podivnými jmény. K prapočátkům existence vesmíru se váže Gaunti Kembong, což se dá přeložit jako mlhovina sama sebou se roztahující. Další důležitou postavou je Talok Nanga Kalena, tedy vejce, které se samo sebou stalo bytostí. A konečně Arang Dibalu, záření v kameni. Zde zřejmě nacházíme odkaz na povědomost o energii ukryté v hmotě. Toraďové nevěří, že kosmos stvořili bohové. Bylo tomu naopak. Vesmír stvořil bohy. A ti pak přilétávali na zemi, aby zde zanechali své potomky. Jsou to jen mýty, anebo v žilách příslušníků některých etnických skupin opravdu koluje krev cizinců z vesmíru? Pátrání po této záhadě dosud nezačalo. A tak se možná dočkáme ještě nejednoho překvapení. V době od 1. do 8. století našeho věku se na severu Peru rozvíjela civilizace močiků. Tato přísně hierarchicky téměř vojensky organizovaná společnost dokázala vybudovat skutečně skvostná díla, která dodnes vyvolávají náš oprávněný obdiv svou krásou, technickou dokonalostí a mnohdy i značnou mohutností. Stupňovitá pyramida slunce je bezesporu největší stavbou v dějinách peruánského pobřeží. Rozkládá se na ploše 228 x 135 metrů a tyčí se do výše 48 metrů. Stavitelé na ní údajně použili na 50 milionů kusů vepřovic a zaměstnávali více než 200 tisíc dělníků. Taková pracovní síla předčila i výstavbu pověstných pyramid v egyptské Gize. Kromě gigantických svatyní a vzácných fresek se po močicích dochovaly především 10 000 keramických nádob, které strhujícím způsobem dokumentují všechny stránky života této civilizace. Některé výjevy však před nás kladou více otázek než odpovědí. Mnohé figurky jsou vybaveny skutečně neobvyklými přilbami a technickou výstrojí, která jakoby značně předběhla svou dobu. Skutečný údiv vyvolává tato rytina. Močický panovník je zde vyobrazen ve společenství podivných tvorů na létajících strojích. Snad bychom mohli připustit, že bytosti s ptačími hlavami poletují ovzduším jen díky fantazii malíře. Proč ale přitom mají na hlavách přilby a sedí na vznášedlech se zřetelnými tryskami? Vypadá to, jako kdyby tvořili doprovodnou letku dalšímu pilotovanému stroji. V jeho kokpitu tentokrát sedí zrůda připomínající jaguára. A nad ní rozpoznáme zařízení, které evokuje představu palivové nádrže dokonce i s přívodovou hadicí. Je tolik nevysvětlitelných detailů důkazem o technické vyspělosti močiků anebo zprávou o létajících návštěvách odinut. A proč podobné výjevy nacházíme i na jiných, od sebe často velmi vzdálených místech? Na jihu indonéského ostrova Sumatra na planině Pasemach se traduje legenda o tvorech z vesmíru, kteří nosili zvláštní oděvy a své hlavy měli uzavřeny v kuklách. Na jedné ze skal se dochovaly rytiny zobrazující tyto bytosti. Zřetelně lze rozeznat kruhové helmy i poněkud neforemné úbory. Kresby lidem podobných tvorů v kulatých přilbách zdobí i jeskyně na Sahaře a v rovníkové Africe. Domněnka, že jde o rituální masky, obstojí jen stěží. Některá vyobrazení jsou totiž až neuvěřitelně podobná dnešním kosmonautům. Australští domorodci malovali ve svých svatyních božstva, z nichž vycházelo světelné záření a vždy je považovali za obyvatele nebes. Na různých nalezištích v Mexiku byly vykopány působivé sošky bytostí ve skafandrech, na nichž dokonce lze rozeznat skleněné průzory. V
Zcela nepovšimnut ale zůstal skutečně kuriózní objev v Monte Albánu. V malebné horské vysočině nad prostorným údolím Oaxaky se rozkládají ruiny kultovního města, které spisovatel Egon Erwin Kiš oslavoval jako skutečný div světa. Na ploše 40 kilometrů čtverečních nacházíme chrámy, paláce, pohřební komory a četná opevnění. První osídlení zde bylo vstyčeno již v 6. století před naším letopočtem, kdy krajinu opanovali tajemní Olmékové. Většina monumentálních staveb a budování obrovských ploch k společným shromážděním je připisována zapotékům, kterých zde žilo na 30 tisíc. Jako poslední před necelými tisíci lety přišli Michtékové. Velkolepá důmyslně promyšlená architektura svědčí o obdivuhodném umu a schopnostech starověkých stavitelů a zeměměřičů. Archeologové zde zaznamenali hned několik nej. Centrální plocha je vytvořena uměle, srovnáním jednoho z pahorků. Jen stěží si lze představit, jak obrovské množství zeminy muselo být přemístěno. Údiv vyvolává i dokonalá symetrie a především fascinující rozměry, které z tohoto místa vytvářejí nejmonumentálnější náměstí celé Ameriky. Punc prvenství nese i 40 metrů široké schodiště na severní straně komplexu. K nejúchvatnějším nálezům se řadí skupina olmeckých kamenných desek pokrytých plošnými reliéfy. Proč mají tančící postavy nepřehlednutelné negroidní rysy a co svými pohyby vyjadřují, je předmětem vědeckých disputací. Jsou to šamani v tranzu, anebo při provádění sexuálního kultu? Vznášející se duše zemřelých předků, anebo dokonce jakýsi ilustrovaný medicínský slovník, v němž každý reliéf zobrazuje pacienta s jinou chorobou, jak tvrdí další odvážná teorie. Nerozluštěnou záhadou zůstávají některé další nalezené kamenné obrazy. Buď je obrazová řeč reliéfů tak složitá, že vůbec nejsme schopni pochopit, co chtěl autor vyjádřit, anebo narážíme na jiné nejasnosti. Například, proč je toto zvíře opatřeno chobotem, když na území Mezoameriky nikdy žádní sloni nežili? Dne 9. ledna roku 1932 právě v Monte Albánu udeřila hvězdná hodina mexické archeologie. Alfonso Caso vstoupil do hrobu číslo 7 a odkryl poklad Michtéků. Tvořilo jej na 500 předmětů ze zlata, perel, tyrkysu a horského křišťálu. Nález je největším zlatým pokladem starožitného Mexika a svým významem bývá srovnáván s objemem hrobu faraona Tutanchámona. Ve stínu těchto nesporných archeologických senzací zůstal zcela nepovšimnut výjev, který by mohl převratně změnit náš pohled na minulost lidstva. Stěny hrobů číslo 104 a 105 jsou hustě pokryty malbami, v nichž historikové rozpoznávají stělesnění bohů. Jedna scéna nám doslova vyrazila dech. V bizarním průvodu kráčí několik osob, většina z nich má lidské rysy a tradiční úbor. Uprostřed se téměř ztrácí malá postava humanoida. Velmi výrazné oči hledí spod průzoru přilby skafandru, která je soupravou hadic propojena s dýchacím přístrojem či snad zásobníkem potřebného plynu na zádech. V celkovém výjevu je bytost poměrně nenápadná, ale když ji vyjmeme, ihned vynikne její zvláštnost. Již na prvý pohled připomíná spíše ilustraci soudobého vědecko-fantastického románu než starověkou malbu a klade před nás neodbytnou otázku. Setkali se obyvatelé Monte Albánu skutečně s tímto nepozemským tvorem? Jestliže ano, kým byl, odkud přilétl, jaké bylo jeho poslání na naší planetě? Vrátil se po své pozemské misi domů, anebo jsou v Monte Albánu uloženy i jeho ostatky?
snad vůbec nejrozsáhlejší obrazovou zprávu o návštěvách z jiných světů, ukrývá nehostinná pouštní krajina Toro Muerto poblížšího peruánského města Arequipa. Na stovkách plochých kamenů se rýsují obrazy zvířat, geometrické znaky a především obrovské množství postav. Indiáni se uctivě přibližují k zjevně cizím a na prvý pohled odlišným tvorům. Někteří z neznámých nosí kulaté přilby, za nimiž se zračí typické výrazné oči. Jiní svým tvarem připomínají roboty. Jsou hranatí a neforemní. Místo nohou jim slouží k pohybu jakési zvlněné pásy a kromě rukou jsou opatřeni mechanickými chapadly v podobě kleští. Další z bytostí jsou zřetelně umístěny v ovzduší a zdá se, že používají vznášedla. Mnohé jsou obklopeny dvěma ostřelomenými křivkami. Byl to znak nedotknutelnosti, symbol záření, anebo nám neznámá výstroj cizinců. Možná právě ono záhadné cosi se stalo předlohou pro pozdější stvárňování božstev, která obvykle svírají v rukou dvě hole či žezla. Překvapující jsou nákresy létajících strojů. Dlouho jsme si nedokázali vysvětlit, co se skrývá za tímto technickým náčrtem, a pak jsme jej obrátili vzhůru nohama a zahlédli zřetelné trysky. V celé té strhující směsici obrazů vyniká prazvláštní výjev uchovaný dnes v malém muzeu univerzity v Arequipě. Kdyby rytiny na skále nebyly prokazatelně tak nesmírně staré, chtělo by se říci, že kdosi neznámý primitivními prostředky překreslil do kamene fotografie dokumentující prvé kroky člověka na měsíci. Nechybí zde nic. Astronaut ve skafandru, výsadkový modul ani menší výzkumné vozidlo. Dokázala to vše vytvořit pouhá představivost Indiánů, anebo sledujeme záznam převratné prastaré skutečnosti? Neucítilo lidstvo právě zde poprvé na své tváři tajemný dech vesmíru a nezanechalo nám o tom výmluvné svědectví? Stále netrpělivě čekáme na rozhodující důkaz existence jiných světů. A možná je již dávno máme před očima.